Tak krásný den vám všem, vítám vás u dalšího dílu z mojí špajsky a tentokrát půjdeme na potraviny, které vás taky vždycky hodně zajímají, takže vám ukážu takový prostě prolízání šmejdění mojí špajskou, tak doufám, že vás bude zajímat. Nechávala jsem věci, jak tu jsou, nic jsem nevyndávala ani na voko, ani na jiný, ty prostě to tady je tak, jak to je. Tak, tady se dostáváme k tady tý přední polici, kterou jste určitě viděli v minulém vlogu. Pokud vás nezajímají potraviny a takovýhle věci, absolutně neřešte a zkrátka vypněte. Tak nahoře mám takhle pár základních pro nás těstovin, linguine, špagety celozrnný, žitní vřetena. Pak tam mám tapioku, kterou mám moc ráda, dělám z ní třeba puding, takový v uvozovkách puding z kokosového mlíka, to úplně miluju. Tak, pak tady mám mungofazole a adzuki fazolky, pak tady mám tříbarevnou rýži a tříbarevnou kinou, pak tu mám dole pohanku, pohankovou mouku, ze které je úplně úžasný perník, palačinky a další věci, ječnou celozrnou hladkou, pokračujeme dál, biopšenice celozrná, hrách černá čočka, beluga, červená čočka, pod tím rýže, basmáty, jasmín arboriohna, italský risotto, no a pak jsou zase mouky, hrubá, polohrubá, špalda celozrná. No a pak se dostáváme dolů, kde mám tady chia, pak tady mám bulgur a tady už mám takhle sáčky na bezobalový nakupování a pak už prostě jenom nějaký semínka na klíčení. Tak, pokračujeme dál. Už tady možná zavřu, protože tam bude hluk zvenku. Tak, rozsvítím si. Tak, mimochodem neříkala jsem v minulém vlogu, určitě bych to doporučovala, pokud máte možnost dát si sem senzor. Je to úplně geniální, odevřete, rozsvítí se vám, zavřete, zasne se. Nejlepší věc na světě, pokud vaříte a non-stop chodíte prostě do špajsky, vřele doporučuji si to pořídit. Tak, pokračuju dál. Tady mám gíčko, těch je tady vždycky mnohem více. Teď je tady už poslední, kupu tady to velký litrový. Dělala jsem si sama, ale bohužel spotřeba je velká, teď prostě nebyl prostor, takže jsem prostě koupila. Kokosový olej taky kupuju různé značky v biokvalitě. Pak tu mám cizrnu, vždycky radši kupuju ve skle, ale neměli a já jsem dělala zrovna nějakou akci hodně humusu, takže prostě mi zbyl. Jinak mám nejradši prostě ve skle. Já co jde, tak se snažím kupovat ve skle. Bohužel, ne vždycky je tohle možný. Tak, pak tu mám nějaký hořtice, fazole, a tady mám takový ten zeleninový biovývar. Dřív jsem ho docela dost používala, musím říct, že teď ho téměř nepoužívám. A pak tu mám nějaký hrášek, tohleto to používám minimálně, pak tu mám kysaný zelí, tohleto je zrovna od palety chuti, to je čistě jenom pro mě jako spíš tak na chuť, jako samotný. Pak tu mám nějaký okurky, tyhle ráda nemám, dodali je omylem v košíku, protože jim došly tyhle, já vždycky kupuju ty pro vás nejlepší podle mě okurky pod sluncem, pokud nemáte samozřejmě nějaký geniální domácí. Okurky delikates 3 až 6 cm. Tyhle ty nejmenší od FK. Nejlepší okurky podle nás. Jiný už vůbec nekupuju. Tak, pak tohle to dostal můj muž v práci. Takový balíček od nějakých českých těch. Takže tady máme nějakou limetkovou sůl a mandle v pomerančovém cukru. Tady nějaká marmeládka domácí. A zatím už je hromada relaxek, protože já jiný marmelády než relaxky nekupuju, jenom tyhle ty bez přidaného cukru. Případně Hamé dělá taky bez přidaného cukru a samozřejmě dělají se i jiný značky, ale bohužel často tam bývá nízký podíl ovoce, takže na to taky koukat. A pak tady jsou nějaký ňamky jako arašidový máslo. Tohle je vynikající, to je od Sugar Free, to je Lucky Alvin a je to kokos, mandle, vanilka. Je to čistě jenom tyhle tři suroviny, nic víc a je to fakt výborný. Pak tu mám proteinela, to je jediný asi na čem malinko ujíždím, proteinela bílá a hnědá, tam ještě hnědá, hlavně teda můj starší syn. Já občas, ale on teda to má rád. Pak tu mám tahiny, kterou používám nejčastěji do humusu, mám tu medy, těch máme taky dost a čekankovej syrup, který já využívám, dá se říct, ke sladění úplně všeho, když sladím, anebo právě nesladím už vůbec. Takže když už něco sladím, tak používám ten čekankový syrup, protože má jenom 5% cukru a přes 70% vlákniny, takže mi to připadá jako takový nejmenší zlo. Samozřejmě pořád je to jako slazení, nebudem se říkat, že ne.
Ale, a ještě jsem zkoušela tady takový, mají malinký, prodávají to i ve velkém, tady ty topinky. A přiznám se, že to mě nějak neoslovilo. Já jsem je koupila tak, jako že jsem si říkala, kdybych měla nějakou krizi, jo, chtěla jsem si třeba dát, já nevím, na ovoce nebo na něco, ale nevím, nějak to úplně není vončo. Nevím, prostě nemusím to. Tak, co tady máme? Pak nějaký houby domácí zavařovaný a ještě domácí okurky a nějaký další zelí. No, tady už jsou, jak jsem říkala, mouky. A mouky, já se snažím, protože už jsem to zmiňovala asi vícekrát, vteřinku, já si jenom přehodím ručku. Foťák je brutál těžký. Já se snažím všechny mouky kupovat v biokvalitě, protože já vlastně jenom peču, chleba už dávno nekupuju, už dlouho. A snažím se prostě kupovat tu mouku v biokvalitě. Bohužel teď je taková prostě koronová doba, že všude je všechno vyprodaný, takže málo kdy se mi poštěstí, že ve větším množství prostě se mi podaří dokoupit všechno v bio. Většinou je všechno vyprodaný, já se ještě snažím bezobalově, když to jde, což už je úplně nemyslitelný. Takže zkrátka, teď tady mám takový pelmel, ale jinak se snažím, aby ta mouka byla v biokvalitě. Tahle třeba zrovna od Harmonie, jinak kupuju prostě od, já nevím, Pernerka dělá bio, různě značky, teď přesně všechny se nespomenu. Takže mouky. Pak je tady nějaká smetana trvanlivá a mlíko, tohle zrovna bez laktózy pro staršího syna, protože ten je nějak jako hůř snáší v tom mlíku. No a pak jedeme níže, tady už jsem říkala minule, to je takový opět pelmel košíček, psyllium, mám tady žitní vločky, který používám vždycky do chleba, do žitního, 100% žitního chleba, kokosová mouka, pak to mám nějakou sůl na dosypání, pak tam mám nějaký, ještě co tam je, DM bio polenta, ovesní vločky, arborie rýže, ne, to je mléčná rýže a nějaká čočka, takže takový prostě mix. Tady teda jsem říkala, jsou zase jenom mouky, snažím se to mít rozdělený, žitná, pšeničná, špaldová, já peču vlastně chleba, klasický jakoby bochník, doufám, že se ho taky jednou dočkáte, tak ten peču z žita, převažuje žito, pak je pšenice a špalda a žitnej peču čistě jenom celožitnej, takže žitná mouka, žitný vločky, semínka a tak dále. Takže to byla tato přihrádka, pak pokračujeme dál, tady jsou ještě ty mouky, tady jsou koření, to už jsem vám zmiňovala minule taky, tady je takovej zase prostě všechno možný vod, prostě vanilky, různých jako koření badian, skořice a tak dále, všechno možný. A pak mám tyhle ty od Tesco, tyhle ty košičky, to už jsem taky zmiňovala, ty jsou super, tady zase mám prostě klasický koření na dosypání, já vám pak ještě natočím speciál, protože mám ještě potravinovou skříň jednu přímo v kuchyni, tak to vám natočím zvlášť, aby z toho nebyl takový prostě maglajs a kořenky mám přímo taky v kuchyni, takže tohle je spíš taková jako, tady jsou kořenky, ale one tady jsou, já vám to možná vysvětlím až příště, protože vysvětlím to příště. Prostě jsou tady kořenky, ale je to jenom, aby se dosypaly a pak poplujou pryč. Nejsou to jako moje kořenky, je to jenom na dosypání koření. No a jinak teda já miluju Zonintor, mají výborný koření, výborný čaje, ale přiznám se, že třeba zrovna tady mám koření na kuře. Paní domácí to mi vůbec nechutná. A pak tu mám takovýhle různý směsi. Mám tady i bez soli, s bohem soli, to možná někteří znáte, středomořskou a zeleninovou směs, přiznám se, že mě to taky neoslovilo, pak to mám polévkovou, biokoření, to je v pohodě, bobkové list tam není co dodávat, pak tady mám fish and chicken, taky úplně musím říct, že mi to nějak nezaujalo, já se obecně tady ty směsi snažím nekupovat, ani je vlastně nemám moc ráda, ale nějak mě ten Zonintor pohltil a já jsem nějak udělala velkou objednávku a prostě jsem tam naházala i ty směsi. Neměla jsem to dělat, radši si kořením věci sama, nemusím ty kořenící směsi, takže to je pro příště. No. A nevím, tohle jsem kupovala malýmu a jako používám to pro ní, ale já sama nějak mě to nezaujalo, bohužel. No. I když to lidi hodně chválí, takže proč ne, můžete vyzkoušet. A tady zase, to už jsem taky ukazovala, všechny různý bobkové lizá, zvod a tak dál, tak dál. Jo, ještě tady. Určitě to není jako žádná hyperkvalita, ale co mám moc ráda, je tohleto levný, opravdu levná chili pasta, červená, mají i zelenou, od Exotic Food. Stojí opravdu málo, jestli třeba,
15 korun, 20 korun. Opravdu je skvělá, výborná chuť, akorát ostrá. Vřele doporučuju, říkám, ta kvalita samozřejmě není asi třeba úplně topka, ale je fakt skvělá, hodně, hodně ráda ji používám, takže vřele doporučuju. Pokud dáte třeba něco jako dostupnějšího, levnějšího, tady jsme si ukazovali minule, tady jsou tuňáci a tady nějaký trestčí játra pro mýho Peťu. Tuňáky mám nejradši od, teď jsou tady třeba zrovna od Kaisera, protože od Kaisera, protože prostě byly v akci a já to nějaký kupuju výhradně v akci, výhradně, když jsou třeba za půlku, protože u nás je velká spotřeba a když prostě najednou použijete třeba tři tuňáky, tak je to teda zatraceně znát. Nejradši kupuju Riomare, který je teda mega předražený, ale taky v akci, a nebo právě ty France, a mám moc ráda z Lidlu takový ten ohromnej, takový ten velikánský, a pak ještě, ježiš, teď jsem to psala zrovna, Olince Selavý Five Star, nebo jak se to jmenuje, ten vyhrál v testech, v detestech. Tak ten kupuju v Globusu, ale já bohužel tak nejezdím, takže jsem omezená na to, co kde pořídím, no, většinou na košíku. Protože rohlík už nám sem nejezdí, nebo sem, rohlík sem prostě nejezdí. Tak, tady vzadu mám cizrnu, žitnou celozrnou bio, batáty, cibule a česnek, taky jste viděli, tady mám nějaký formičky a takovýhle proprcka, to vidět nemusíte, to není jídlo, cukrový. A jo, ještě jsem zapomněla na horní policii, tady mám nějaký proprcka, já se snažím mu vůbec nedávat žádný tyčinky, sušenky a takovýhle kravinky, ale řekněme, že tak ten poslední čtvrt rok malinko jsem polevila, protože třeba když jdeme k doktorovi nebo někde a už je to opravdu jako delší cesta a tak dále, tak mu občas něco dám. Vždycky se snažím, aby to bylo něco kvalitnějšího, značka Houle je úplně jedna z nejlepších, ano, má to svoji cenu, ale u nás se to jí opravdu výjimečně, opravdu hodně v malém množství, takže mě to nevadí prostě ta cena, protože mě to vydrží dlouho, takže to opravdu jen tak jako občas. Pak tam mám nějakou bio přesní dávku jednu a pak tady mám nějaký kapsičky, pár kapsiček, protože teď jak je zima, tak se přiznám, že úplně moc nedělám. Značka Baby Bio, jedna z nejlepších značek opět na trhu, a tohleto je za mě nejlepší kapsička vůbec, chuťově, absolutně vynikající, jako i pro dospělí. A je to švestka a jablko. Vynikající, opravdu ochutnejte. Dají se koupit kolem zhruba stovky, takže jedna vyjde na nějakých 24, 23, 20 korun. Prostě to záleží na ceně, když je v akci. Doporučuji pořídit. Sice ano, opět dražší, když vezmete, že jo, nějaký jako kvalitnější, dražší, tak stojí samozřejmě ještě víc než tadle, takže to není až tak hrozný. Nejsou špatný ani tady ty, pardon, bio z Kauflandu. A ty už stojí kolem 25 korun. Ale myslím, že tam je o 10 ml víc. A tady mám pár, myslím, že nějaký takovýhlech ještě taky jenom malinkatých pamlsků, když třeba náhodou. Opravdu doporučuju, pokud jste na tom jako já a necpete s tím děti horem dolem celý den, tak doporučuju spíš si opravdu připlatit a koupit něco kvalitnějšího. Tohle je v biokvalitě. Značka Houle opravdu prostě fantastická, takže googlete, doporučuji. Jsou to takový ty, víte co, takový ty plátky a mezi tím to ovoce sušený, oči to znáte. Takže to je Daníčkův ten. A tady mám mlíko, to nepoužívám, já už od roka a půl mlíko nedávám, tohle určitě budu dávat. Tak já vám to možná řeknu tady, kdybyste někdo měl zájem, děvčata je nový, neotevřený a má spotřebu až, moment. Až 2021. Tak jestli někdo máte zájem, je úplně nový, je to tady to kozí, tak doporučuji. Já mluvím jak debil, jsem tady zavřená a pospíchám. Ne doporučuji, ale věnuju. Ráda vám věnuju, můžete si vyzvednout v Praze. Takže napište si, ale prosím na Instagram, ne tady, protože já to tady asi nepřečtu. Jo, tak vám ráda věnuju. Já už od roka a půl mlíko nepoužívám. Tak, Jíška, vím, že to není super zdravýho, ale je tady jako taková nouzová, protože opravdu výjimečně udělám klukům i nějakou tu omajdu a když prostě pospíchám a tohle to taky využiju, takže je tady, nebudu lhát, že ne. Co je tady?
Tak, tady jsou nějaký kukuřiční lupínky bio, to je na obalení třeba kuřecího, pak tam mám nějaký nudličky, nějakou strouhanku, tam máme trošku prasárnička, nějaký čipsíky. Mimochodem, ty jsme teda, musím říct, dřív vůbec nekupovali, ty jsou tady až teď, protože přivlek můj muž. A jsou to nejlepší chipsy na světě. Tyhle ty Cyrilovy bramburky hořticový. Ne jiný, hořticový. Nejlepší na světě. Lehce pikantní, nejlepší. Chtěla bych je odevřít a celý je sežrat. Ale nesežeru, ale chci. Ale jo, taky někdy sežeru. Tak, to byl horní tenhle ten. Co tady ještě mám dál? Tady jdeme na těstoviny, ale to už jsem vám myslím ukazovala, kupuju bez obalu, dají se koupit v různých prodejnách, nebo třeba zrovna na košíku kupuju. Pak tu mám, to jsem bez obalu neviděla, špagety, mám moc ráda tady tu Rumo značku, jsou určitě i lepší, ale tyhle ty jsou úplně v pohodě. Pak tu mám různě alternativní, které používám hlavně pro malýho, ale i pro sebe, jako jsou čočkový, řepový, cizrnový a tak dále, takže různé alternativy, hrachový, těstoviny, různé alternativy. A mám tady i takovýhle klasický humusácký, jeden z nejhorších, nejhlavnějších kolínek. A ty kupuju, pozor, speciálně na jeden pokrm, který prostě nám kdysi dělala máma, když jsme byli malí, a my to milujeme a můj Patrik to taky miluje, takže to prostě kupujeme a no, prostě kupujeme, tečka. Na to nemůže trát žádný jiný, prostě vždycky se snažím kupovat semolinový, tohle nejde, to s tím prostě není dobrý. Tak dál tu mám šupík special, jak jsem říkala, těstovinovej. Takový jako, ne těstovinový, rajčatový ho možná nazvu. A tady ty toho docela hodně, protože jsem jako nakupovala poměrně dost. A přiznám se, že já normálně se snažím nepoužívat moc tady ty různě hotový vomajdy a tak dál, ale prostě v takový té chvíli jako krizí a když jsme všichni doma a senátor si chce třeba něco udělat sám a chce, aby to bylo rychlý, tak prostě to tady je taky. Tak jinak, sušený rajčata, tyhle ty od Franz Josef nebo jiný, jsou úplně skvělý. Moc doporučuji Passatu z DM Bio, ta je výborná a nemá tam žádný věci navíc, takže doporučuji, pak stejně tak doporučuji DM Bio Protlak, tady mi ho malý trošku zmačkal, je výborný a není tam opět žádný srajdy, čistě jenom protlak a sůl, opravdu jeden z nejlepších, co znám, takže opět velice doporučuji. Tenhle je taky fajn, ale tam už je něco navíc od Muty, taky výborný, ten dělají i výborný ty pasáty, ale tam mám dojem, že už bylo buď nějaká kyselina citronová nebo něco navíc, co tam prostě být úplně nemusí, ale taky je fajn. Tak a pak to mám různý právě, jak jsem říkala, tady mám třeba italský krajiny rajčata prostě z Kauflandu, z biosekce. U toho Kauflandu je fajn, že ta biosekce je taková jako dostupná. Ano, asi se nemusíme říkat, že to je nějaká nejlepší kvalita světa, ale prostě v rámci možností, že jo. Stejně tak, jo, tohle ještě musím říct, že jsou vlastně naše nejoblíbenější rajčata, zaostří to. A to jsou tyhle právě od Franz Josef. Ale ty krájený s kaparama jsou super, ale já se vždycky jinak jsou takhle maličký a máme docela spotřebu, takže kupuju častěji prostě tady ty celý, ale tyhle ty jsou úplně za nás jako nej. Tak, pak vám chci doporučit z DM Bio naprosto famózní omáčka je tato ricotta pecorino. Je opravdu vynikající. Jak jsem říkala, přimuřte oko, pokud jste nějaký extrémisti, extrémně bio, extrémně já nevím co, tak prostě pro vás to nebude. Jakože tady to je taky bio, ale víte, jak to myslím, že nechcete fakt, aby tam bylo nic, aby bylo všechno čerstvý, ale vy, co jste takový jako třeba jako já, nebo normální, nebo takový ty normální, víte, jak to myslím, nemyslím to jako urážlivě, tak určitě vyzkoušet, je fakt skvělá. Tak, poměrně hezký omáčky, dobrý omáčky má i Tesco Finest. Tesco Finest obecně si myslím, že je výborná značka, tohle třeba pančeta s rajčaty. A pak tady mám, no co většinou, tohle jsou všechno většinou rajčata italský. Co vám určitě nedoporučím, jsou tyhle ty. Ty jsou, jo, taky z Kauflandu. Tyhle jsou ale K-Classic a mají být, ježišmarja, mají být loupaný, píšou loupaný,
a už je v životě nekoupím. Jsou hnusný, ne hnusný chuťově, oni jsou chuťově dobrý, ale tam bylo asi triliarda slupek, které já úplně nenávidím slupky na rajčaty, když jsou vařený, a tady jich bylo habaku, takže tohle už fakt nechci vidět. Mnohem lepší jsou tyhle, za který si malinko připlatíte, ale jsou fakt mnohem lepší. Tyhle ty bohužel nejsou teda krájený, takže si nakrájíte sami, ale fakt jsou mnohem lepší, tahle ta řada jejich K bio. Tak co tu mám? Pak ještě z DMK vám doporučím tuhle tu obyčejnou klasik tomatovou omáčku. Je teda bez česneku, pro ty, kteří třeba mají alergie na česnek nebo to nemůžou. A ta je výborná, takový jako sugo, prostě můžete to dát na pizzu, můžete to dát prostě na těstoviny, na cokoliv, tak to je taky fajn. Tak a co tady ještě máme dále? Jo. Pardon, jsem se tady zasekla. Kapary, ty to nesmí chybět, tyhle to jsou myslím úplně obyčejný. Bože, ať to zaostří. Halo? To je katastrofa. Když to držíte jednou rukou, tak kapary nesmí u nás chybět. Pak samozřejmě ančovičky nesmí chybět. A milujem úplně. A co teda mám hodně ráda, je nějaký balzamikový krém. Teď mi to nejde vylovit tamhle, tak určitě i balzamikový krém. A chybí tady olivy, který jsem vám chtěla doporučit a vůbec se to nevidím. Bezvadný. Tak už asi nejsou. Tyhle ty velký jsou taky výborný. Ty jsou z nějaký, myslím, nějakých týdnů z Lidlu. Prosím vás, řekněte mi, proč mi ten foťák nezaostřuje? Jak to mám udělat jednou rukou? No, to k tomu potřebuji druhou ruku. Tak. A olivy, který jsem vám chtěla říct, a teď mi došlo, že jsem je neobjednala, a mají mimo jiné taky na košíku. Velká výhoda košíku, že tam má spoustu věcí z Kauflandu, takže vřele doporučuju. A tam právě kupuju obyčejný olivy, jako navaření, nejsou to žádný jako super olivky prostě k nejlepšímu vínu světa, ale úplně obyčejný olivy stojí asi, já nevím, 25 korun. A jestli je najdu, tak vám ještě natočím, ale obávám se, já jsem je vůbec nevzala, no já myslela, že ještě máme. Škoda. Neva. Tak, poslední šuplajs. Poslední šuplajs, teď mi to tady vyjíždí, já jsem se to tam blbě naskládala. A je samozřejmě přetížený, co si budeme, že jo, kokosový mlíka, tady mám nějaký tortily, nějaký džusy, který normálně běžně jako nekupujeme. Aha, mám olivy, oni jsou jenom v blbém šuplíku, už je mám. Tyhle ty. K klasik. Omlouvám se za ten mobil, za ten foťák. Tak, tyhle ty španělský olivy, úplně obyčejný, bez ničeho, stojí fakt asi 25 korun a jsou fakt výborný. Na to, jak jsou levný, jsou opravdu výborný, hrozně ráda je kupuju a používám je právě do těstovin, do salátů a tak, takže doporučuji. No a pak jsou tady na prasák nějaký noky, vím, že to je totální jako smrt, ale jsou tady tak jako z nouze. Ty nemají aspoň 70% brambor, tak jsou aspoň jako v rámci možností, myslím. Ale jako jinak žádná hitparáda, no, co si budeme. Tak jdeme na sekci kokosových mlík. Nejoblíbenější kokosový mlíko je rozhodně Aroy. Absolutně nejlepší. Tohle je v té litrovce. Ale koukejte na složení, protože do těch nových začaly dávat Ečka. V těch starých není nic, takže je dobrý si to zkontrolovat. A kokosový mlíko kupuju často opět od K bio z Kauflandu. Tohleto, opět mi to nezaostří. A úplně nejradši jsou už nějaký výhonky a úplně nejradši kupuju, a myslím si, že je to jedno z nejlepších mlík, je od Real Thai. Tohleto kokosový mlíko, jasně, že mlíko. Tak tohleto. Ale i toto K bio musím říct, že vůbec není špatně, a z DM bio taky kupuju. Takže to byl tento šuplíček. Tak a tímto asi můžu ukončit můj špajsku. Vím, že pro někoho je toho fakt hodně. My vaříme hodně, vaříme ve velkým, mám žravý chlapy a jakmile se sejde rodina, kterých nás je prostě hafo, mám 4 sourozence, takže opravdu to prostě lítá. Určitě to sami znáte, chcete udělat těstovinový salát, šup 4-5 nějakou včudu, takže prostě ty zásoby tady jsou. A upřímně ano, je to asi i teď i koronou, že člověk má trochu víc věcí, ale u nás se to jako točí, jo? Nemám tady věci, které by tady byly prostě rok a 2 roky a někde tady jako ležely. Takže to bylo všechno. Já doufám, že se vám tady to šmejdění líbilo
a že se uvidíme u dalšího videa, kde ještě budeme pokračovat potravinama a tam vám představím svoji potravinovou skříň, která je součástí kuchyně a tam vás bude zajímat i uspořádání a asi i ten obsah. Tak se mějte krásně a těším se na viděnou. Ahoj!